Date esse pezzo. Oh. Sorry. Už tu mám jenom... originální content! Voilà. Čau! Jak se máte? Doufám, že se máte skvěle. Já se mám úžasně, protože je tady další díl naší oblíbené série Originální content. Tentokrát se podíváme na nejhorší rodinné fotografie. Tohle není podle mě nejhorší fotografie. Já to naopak vidím jako dost fly fotografii. Líbí se mi, jak ladí vzorem pozadí, vzorem jejich šatů, i tím kohoutem, protože ano, pokud jste si nevšimli, je tam i kohout. Nevím, na čem jedou, ale očividně si to užívají. Jejich nepřítomný pohledy říkají něco jiného. Tahle fotografie není špatná. Začínáme se dostávat do té trochu retardovanější sféry. Jo, tohle už je divný. Proč byste dělali takovouhle rodinnou fotografii? Předpokládám, že to úplně nalevo je táta. To před ním je jeho manželka. A to před ním jsou jeho dvě děti. A ten kluk, který je úplně napravo, vypadá jako, že si to fakt užívá, tu fotografii. Máma a ségra vypadají, že jako si to celkem užívají a přijde jim to vtipný, ale jemu to přijde absolutně hloupý, ale absolutně. Ten tam fakt vyloženě trpí. Tohle je fakt divný. Ale obávám se, že tady přijdou horší. Může mi někdo vysvětlit, co je tohle, co to má znázorňovat? Co mají být ty zelený věci? To je jako... já už to chápu. Oni přes sebe mají zelenou plachtu, která má znázorňovat, že jsou strom. Vánoční strom. Teď to nevypadá jako strom, jasně, došlo mi to, protože jsou pod nima dárky a protože jsou ověžený těma ozdobama, ale proč byste si hráli na vánoční stromek? Nemohli jste si k němu prostě jenom stoupnout? Ne, to by bylo moc basic. OK, to beru, to by bylo moc basic. Dáváme jim plusový bod za originalitu. Každopádně ten týpek napravo je fakt šťastnej a má trošku creepy výraz. A ten nalevo od něj nahoře taky. Podle mě to vymysleli tyhle dva. Tenhle týpek a tenhle týpek to musel vymyslet, 100%, protože se tak podle toho tváří. Ach jo. Já teď upřímně si nejsem jistý, jestli to je jako face swap, že si vyměnili obličeje, protože ten obličej nalevo vypadá víc holčičí a ten napravo víc klučičí, takže je možný, že si vyměnili obličeje ve Photoshopu. Ta kočka tam je prostě jenom vyděšená, to je v pořádku. Ale možná ten kluk nalevo má jenom hodně holčičí obličej a ta holka napravo má jenom hodně klučičí obličej. Těžko říct. Myslím si, že se to nikdy nedozvíme. Každopádně oceňuju ten fly 80-kovej styling. Ta jeho košile je boží. Kočka super. Myslím si, že na tom není nic špatného a rád bych si sám udělal takovouhle fotku. Ještě kdyby měl vpředu business a vzadu party. Top fotografie. Co se děje tady na té fotografii? Proč? Dobrý, dejme tomu, že si ty dva páry nahoře dávají pusu. Před nějakým fakt kýčovitým pozadím. Ale proč se na ně ty dva dole koukají? Já nevím, jestli to mám chápat tak jako, že oni se na ně koukají, že hej, už máte 4 děti, mohli byste chvíli zpomalit. Nebo, jestli to je momentka a oni se zrovna začali otáčet. OK. Tady mě trochu durdí hodně věcí. Takhle, proč je moje první otázka? Druhá věc je, když už si vezme ty leopardí legíny, proč si k tomu vezme leopardo zebrovo tygří top? Pane bože, ten vzor nahoře nedává ani smysl, ale zase cením, že sledí ty sluneční brejle a pásek. To je krásný, připadám si tady už jak vlogerka, co dělá módní policii, od toho tady nejsem, ale proč byste chtěli mít takovouhle fotku třeba v obýváku vystavenou? Tyhle lidi ji někam dali, to není fotka pro ně, ale někam ji dali na internet. A vypadají tak, že to myslí fakt vážně. Jo, tohle nevypadá jako joke, oni to myslí fakt vážně. A vemte si, že prostě váš kámoš tohle přidá na Facebook. Já se bojím, že tady budou větší klenoty ještě.
proč tomu dítěti udělali hrudní ochlupení stejně jako má jeho táta. To je moje první otázka, proč by to dělali? To dítě musí využívat toho, že to zatím nemá a že se to nemusí holit. To je jedna věc a oni tomu dítěti zkazili život už teď. Z jakého důvodu by to vůbec někdo tohle jako dělal? Já bych tam pochopil, kdyby se ještě převlíkli za Santu. Kdyby to bylo v Čechách, tak za něco jiného, protože tady spousta lidí nemá rádo Santu, ale aspoň, že mu dali ty červený ponožky. Vánoce, jej! Moment! Co se tady děje na téhle fotografii? Máme tady rodinku. Jo, táta, máma, paní, kterou nedokážu identifikovat, syn, dcera, a pak tam je antilopa a gepard, který jí právě zakousnul do krku. Mám několik otázek. Je to rekvizita, kterou předně postavili, nebo to je dofotoshopovaný? Je to fotka s vánoční tématikou. Proč by tam dávali... Oni tam mají i pozadí nějaký safari. Možná to je jakože... Možná to je prostě jenom nějaký filtr, že se fotili v safari, ale proč by se zase fotili v safari v košili a kalhotech? To nedává... Je tady spoustu věcí, které mi na téhle fotografii nedávají smysl. Proč tam jsou ty vločky? Proč jsou někde na safari? Nebo co to je za nima? A proč tam je ta antilopa s tím gepardem? Proč to je vánoční fotografie? Já fakt nevím, možná to jsou cirkusáci, to by asi všechno vysvětlovalo. Já fakt nevím. Jsem zoufalej. Pomožte mi někdo. Zašli jsme do břehu nejhorších svatebních fotografií. Je to vtipný nápad. Podle mě, když si to řekli, Véno, co kdybychom si udělali svatební fotografii stylem, že jsme oba dva ve skleničce na šampaňský a někdo si s náma ťuká. Jasný. Můj synovec dělá celkem ve Photoshopu, on ti to může udělat. Nápad? Skvělej. Líbí se mi představa, že si se mnou ťuká někdo ve sklenice od proseka, ale zpracování, tohle je fakt špatný. Tohle je fakt špatný. Ale nápad dobrý, ten musíme ocenit. O můj bože. Máme tady první místo. Z těchto všech, tady je podle mě první místo na nejhorší rodinnou fotografii. Máme tady muže, ženu, kočku a psa. Kočka se psem jsou uřízlí, psovi trošku mizí krk, kočka se prostě ztrácí ve tmě, tu někdo prostě na férovku uříznul. A tenhle krásný páreček se rozhodl, že si sladí i oblečení. Nevím, kde to oblečení vzali, aby ho takhle hezky sladili, ale jako celek to je naprosto příšerný. Gratuluju, máte nejhorší rodinnou fotografii, kterou jsem v životě viděl. To je prostě fotka jako manželská, asi jako novomanželů. Ten týpek roztahuje svůj frak. To je frak, on je fancy. To není sako, to je frak. A v tom je jeho žena. Já nevím, jestli to má symbolicky znázorňovat to, že jí má jako v srdci, nebo že chytil její duši, nebo co se tím básník snažil říct, to už zůstane asi jenom ve hvězdách, ale proč by tohle někdo dělal, proč se nemůžete prostě vedle sebe vyfotit a mít hezkou fotku, je to tak těžký. Pane bože, proč, tohle jsou nejhorší fotografie. Nejhorší fotografie, nikdy jsem nepochopil, proč tohle lidi dělají. Bohužel jsem to viděl i na svém Facebooku, taky jsem měl nějaký přátelé, který přesně udělali stejnou fotku. Proč, když pár čeká dítě, tak se oba dva svlíknou do půly těla a vyfotí se s tím. Dobrý, udělejte si to, ale nikam to nedávejte. Nikdo se nechce koukat na vaše polonahý těla a na vaši manželku nebo přítelkyni, která je těhotná a vy ji objímáte. Tohle je strašný. To není jako, že oni dva jsou strašný. Celkově, proč by lidi tuhle fotografii dělali? Já se vsadím, že pokud jste prostě ve věku, kdy máte kamarády, který už čekají dítě, tak tohle jste museli někdy vidět.
Nevím, proč to ty lidi mají, nevím, proč jim to pak visí v obýváku, nevím, proč to mají kdekoliv, ale je to strašný. Proč byste si takovou fotku dělali a chtěli ji ukazovat někomu jinému? Udějte si ji. Někam si ji založte, dejte si ji do vašeho rodinného alba. Ale proč byste nám to ukazovali na Facebook? Já se nechci koukat na toho polonahýho pána, který se kouká na její břicho, a nechci se koukat ani na její polonahý břicho. Prosím, prosím. Chybí mi tady durdící zvonek. Chybí mi tady. Už teď bych do něj mlátil. Moji sousedi mě budou nenávidět za to, ale já se ho koupím. Tohle je potřeba. Máme tady další fotografii. Po trošce durdění přichází trochu míň. Tady ta fotka je podle mě prostě celá špatná. Tady se někdo strašně moc snažil o to udělat hezký zátiší. Položil tam lidi, kteří si lehli na břicho, dal k ním dvě kytky a nasázal na ně králíky a za ně dal nějaký plot. Tohle je prostě hrozný. Já si myslím, že tohle jsem měl možná natáčet s Martinem. Martin, šikovný kluk, který mi dělá fotky na Instagramu. Myslím si, že on by k tomu možná měl co říct. To je vlastně dobrý nápad. To bych mohl udělat jako příští video. Pokud byste chtěli, aby jsme se zase koukali na nějaký další fotografie, který by měl být fakt špatný, a nekecal jsem do toho jenom já, já se budu durdit nad spoustou věcí, ale on se může durdit nad těma věcma jako fotograf. A věřte mi, že on se bude hodně durdit. Můžete nám dát like nebo nám to napsat do komentářů. Jsem zvědavej. Proč by tohle někdo dělal, když si můžete udělat normální fotku, stromečku a nesvlíkat svoje děti do plavek, to jako... Já nevím, myslíte, že jako ty děti dostali všechny tři stejné plavky? Nebo že ten týpek má akcie Adidasu a dal jim nějakou novou kolekci, která ještě v tu chvíli nebyla ani venku a děti mohly zaflexit? Já nevím, jestli to tak bylo, já to fakt nevím a nevím, proč by to dělali, ale udělali to. Tahle fotka nepotřebuje žádný komentář. Mě by zajímalo jenom několik věcí. Proč mají ty týpci vlevo useklý nohy? Ten nemá useklý nohy, ten má useklý celý tělo od pasu dolů, tady ten od kolen dolů a tady ten prostě ztrácí nohy. Ale nepotřebuje to popisek, když se podíváte na jeho vytetovanou americkou vlajku a pustíte si k tomu song Sweet Home Alabama. Všechno vám dojde, všechno pochopíte. Tohle jsou prostě amíci z vesnice. Nepotřebuje žádný komentář, to se komentuje samo. Proč mají lidi nutkání se fotit topless s dětma? Proč se prostě nemůžete oblíct a udělat si tuhle fotku? Tahle fotka by byla úplně skvělá, tahle fotka by byla úžasná, kdyby ten chlap si vzal tričko, ta paní si vzala tričko, ty dvě děti si vzali trička, byla by to krásná rodinná fotografie, jo, dobrý, ha, vtipný, máte modrý džíny, ale proč jste u toho nahý? Proč jste nahý? Vole, se si všichni vzít třeba bílý tričko nebo cokoliv. Ne, pojďme, budeme nazí. Já si myslím, že bylo dost durdění, měli bychom to ukončit, dokud je čas. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za to, že jste koukali. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste pokračování dalších nejhorších rodinných fotek, tak teď hned hoďte like na video, napište mi to dolů do komentářů. Pokud ještě nejste přihlášený k odběru tohoto kanálu, budu hrozně rád, když to tak uděláte. Můžete si zapnout zvoneček, aby vám chodili všechny upozornění a nepřišli jste o žádný originální content. Ještě jednou díky, že jste koukali. Uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau!